Čau, líbí se točíme video o tom, že budeme hrát vlastně hororovku, Lenstu. Kdybyste chtěli, tak si ji můžete zahrát, když tak tady nahoře uprostřed máte kód a můžete se připojit. Můžete dát like a odběr a jdem na videjko. Doufám, že si ho užijete a jdem na to. Takže tady je nějaká mě sleduje. Tady máme kartu někud, seberu. Tu kartu mám moc kde? Tu ne. Tu tady není kde. A tu nic je. Tuto dám. Yes. Tu něco není. Já zavřu tohle. Jdu dál. To tam to přivírá. Tady máme asi sebrat ty odpadky. Vypadá to. Tak vyhodím. Tak, to jsem zapnul elektrik. Teď jsem už tam otvíral něco. Super. Tak tam něco jezdí. Já budu muset trefit všechno. Jo, tak. Tak mám to. Zapnu tohle. Jdu dál. Ty vogo, on zmizel už. Kde šel, mě zajímá. On šel bez toho do té díry tam, nebo tady. Bez tak tam šel. Tak, teď jdu tady. Tady nic není, tak zapnu. Sakra, že se to píku. Tam, že ho to nepřibylo. Jestli jdete, že tohle bude tam, tak se nevím. Vypadá to, že ne. Looks like the security guy actually blocked off the main entrance to Wonderland. What's going on here? Well, I guess you'll have to take the route through Carrie's daycare. Oh, and grab some grip socks for that pack. Takže musíme najít ponožky, jo? No, to jsou, super. Tak, jdeme tady. Teraz jsme v nějakém... 6 žížel máme najít, jo, super. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Pátá. To je šestá. Super. Teď to dáme tu ty trubky. A dáme se se pustit tady. Tak. Yes. Jdeme dále. Dáme 6 kačen. To beru. Tak. To dáme nějaký vypínač. Ten člověk to nepřibylo. Tak to zkusím kliknout. Dobré. Já vím, proč ten vypínač, já jsem tam to. To se rozlo teď jeden ten. To je nepořádek celkem. Židle rozházené. Papírek. Jo, oni se schovávali po ten stůl a on jim chtěl ublížit. Aha. On byl na stole. Jo, on byl tady a oni byli tady. Super. Teď jsme zapomněli jenom kačen. 5. 6. Super. Nebo se ještě zajdu tady. Podívat. Aha. Nebezpečná řeka. Dobře, to nevybavilo, nevím.
Nevím, kačenka tu je. Tak jo. Tak, teď jsem zapnul tohle. Ještě jeden. Takže to by mělo být tady, schováme tady. Že když tady dám ty kačeny, tak bys mi to mělo otevřít. Yes. Super, to máme. Jdem dál. O, je tam. Aha. On mě chce ublížit. On byl tady, já jsem byl tam. Jo. Slide, nechci slide. Dám slide, tyfko. Co to máme tady? Co to tu máme? Dáme nějaký papír, nějaký kód. Ten kód asi budeme muset zadat tam do toho počítače. To zkusíme. Jo. Teď se vlastně co otevře. Aha, tam se něco otvírá. Sakra. Tak, tam jdeme. Hezky. Dám, že to nevyskočí teď. Dám, že to není tak, že si musím vybrat nějaký tobogán, který jeden mě zabije a druhý přežiju. Ale vypadá to, že ne. Jinak bych přišel tam. Šroubovat, musím získat. Tak šroubovat. Jdeme šroubovat. Vůbec jsem se lekl. Cože tu odletěl? Židle odletěl bez tu nějaký. Tady máme šroubovák. Tady se nedá jít. Nedá, tak jo. Tak jdem to odšroubovat. Ať můžeme jít dále. Tak. Máme to. To jsou nějaké kabely. Tak, super. Co říkat? A jde. Rychle. Zawsze. Rychle. Yes. I just saw it on the cameras. You need to get out of there right now. Go through the climbing area. There's an emergency gate up top. It's meant for fire exits. But first, you'll need to power up the closed tunnel. Collect all the batteries you can find, then go to the small office in the craft room to use them. But you'll need a key card to get into the craft room. I hope you can find it. Please hurry and good luck. Další baterka. Ty baterky já si musím najít. Já to budu dávat někde. Tady, aha. Ještě dvě. Jedna. Aha, to je sebrat, nevím proč. To už nejde. Tahle jdeš. Si dvě baterky a nejde sebrat.
Tak to. A už jde. Ještě tuhle, že? Jdem to tam dát. Tak, super. Ty byste měla otevřít šacht. Ty byste měla tahle šachta otevřít. Yes. No, není tady někdo, tam si to neskočíme teď. Aha, jsme tady. On tady asi žije, tady má vajíčko. Tak jo. Moc dobrý. Nějaký válec. Kolečko. Dám si to vajíčko. Tady chodí domů. A vypadá, že chodí nahoru. Je tam není nic, žádná díra. Tady je něco. Nějaká dálka. Parkour, to se mi líbí, no. Tady ještě něco máme. Tak. To dám asi, jo. Ještě to otvírat tam. Nemůžu chodit, prostě. Aha, jde. Tak, já nemůžu chodit dále. Jď. Ty vole. On je mrtvý. On je mrtvý, fakt. Jo. Tak já jdu domů. Co to je jaká... To je jaká ta... Aha, tak to jo. Tak to byl asi konec toho, ne? Jo. Takže sedíme na trůnu, vyhráli jsme. Takže vlastně skončilo to tak, že ta slepice šla na takový čtverec a propadla se a umřela. Pak tam byla nějaká chobotnice, tam je shodila se a byl konec a jsme to zabilo. Takže tohle je od tohohle videa vše a čau.